Stejně jako zbytek republiky zasáhly městský obvod Ostrava-Jih víkendové povodně. Situace je však méně kritická než na jiných místech Ostravy nebo kraje. Jsme vlastně v lokalitě, kterou to zasáhlo nejvíce, to znamená Zábřeh a Výškovice. Musím říct, že díky všem přípravám, díky odborníkům, díky celému integrovanému záchrannému systému, dobrovolným hasičům a ostatním dobrovolníkům se ta situace tady u nás podařila zvládnout a určitě nedošlo k takovým škodám, jakým mohlo dojít. Myslím si, že si zaslouží obrovský dík. Naštěstí nikdo nepotřeboval náhradní ubytování. Situace teď se přesouvá do samotného obvodu, kde je potřeba odstranit kmeny stromů, které jsou na komunikacích prioritně. Chtěl bych vyzvat všechny občany ještě jednou, aby dávali na sebe pozor, když se budou pohybovat kolem stromů, protože ty terény jsou opravdu podmáčené, ty stromy jsou zatížené tou vodou a může dojít ještě k nějakému následnému spadnutí stromu. Prosím, buďte opatrní. Odčerpávání vody ze zaplavených oblastí, odklízení popadaných stromů, ale i pomoc při evakuacích. Dobrovolní hasiči z Ostravy Zábřehu měli týden po víkendových povodních velmi napilno. Pomáhali, kde se dalo. Ve středu byli k dostižení v Nové Vsi. Jednotka Ostrava Zábřeh od pátečního večera zasahovala celkem 40 událostí. Z toho se jednalo především v 35 případech o čerpání vody, odstranění stromů a vytahování nějakých vozidel. A v dalších případech se jednalo o záchranu osob a potom nějaké takové ještě další drobnosti, co se týká vytáhnutí těch vozidel a nějaké té dopravní nehody a jeden požár. Aktuálně se v Nové Vsi odčerpává voda z jedné části, která je zatopená. V tomhle tom se bude pokračovat a následně se jednotka přesune někde v rámci města Ostravy na další technickou pomoc. Po víkendu se ještě zdálo, že se dobrovolní hasiči zaměří na uklízecí práce. To však bylo před protržením hráze u soutoku Odry a Opavy. Měli jsme tam vlastně ještě většinou skupinu, která prováděla ty neemergentní události, takže odstraňování stromů, ke kterým nás lidé volali, ale bylo to někde na chodníku a podobně, takže čistě jednotka se soustředila i na tom jihu na odstraňování stromů z komunikací a z těch akutních zásahů. A následně, až došlo k protržení hrázy v Nové Vsi, tak byla jednotka vyslána přímo tady do Nové Vsi, kde prováděla jak to čerpání, tak prováděla monitoring zaplaveného oblasti na raftu. V obvodě Ostrava-Jih byla povodňová situace méně kritická než v jiných částech města. Vedení obvodu tak nabídlo pomoc okolí. U nás už vlastně voda ve většině míst není a pomalinku se právě začínají připravovat ty práce údržbové a vlastně, aby se to dostalo do původního stavu a snažíme se pomoci těm ostatním obvodům v tuto chvíli. Naše jednotka za chvilku vyjede na Moravskou Ostravu pomoci, protože ukončila činnost v Nové Vsi v její jižní části a není již tam potřeba. Stejně tak sáhneme samozřejmě nějaké průmyslové prádelny. Poskytli jsme i, nebo byli jsme připraveni na dobrovolné hasiče právě z Nové Vsi, kteří mohli být ubytováni v naší budoucí hasičské zbrojnici na ulici Hasická. Kontaktuju všechny okolní starosty, jestli ještě v tuto chvíli něco potřebují. Ti, co opravdu něco zhánějí, tak jim snažíme se vyjít vstříc. Pomoc zahrnovala i otevření sběrného místa v obřadní síni u radnice. Darované dezinfekce, čistící prostředky, hygienické potřeby i potraviny následně rozvážely do nejpostiženějších oblastí. Následky povodní se nevyhnuly ani školám. Některé neotevřely a jiné fungovaly v omezeném provozu, jako například mateřská škola předškolní. V sobotu došlo k masivnímu zatečení vody do našeho objektu, který je nad námi, a sice do objektu mateřské školy předškolní 1 skrz střechu. V sobotu jsme mobilizovali pedagogy, zaměstnance školy, kteří mohli uniknout vlastním škodám doma a jít zachraňovat tady k nějaké vybavení, nábytek, techniku. Takže co se dalo, to jsme přesunuli, co se nedalo, to jsme aspoň zakryli, abychom minimalizovali škody. V neděli jsme začali pracovat s vedením základní i mateřské školy na tom, aby jsme přesunuli děti k nám, do sucha, do čistá, do tepla, což se taky událo a vlastně teď v této chvíli děti mají zajištěný veškerý komfort v naší hlavní budově. My máme zatopenou školku v Medvídku a musíme tady pořád být. Je tu dobře a dobře si tu hrajeme. Co se ti tady třeba líbí více? Jak jsme venku a hrajeme se spolu, že tady máme hodně kamarádů. Na druhý týden od povodní připravovali pro děti alespoň 3 z 6 tříd. Další třídy budou schnout a postupně otevřeme 4., 5., ale 6. třída
musí projít velkou rekonstrukci plus naše školní kuchyň. Ta třída není až tak jako není na tom až tak špatně, jak ta naše kuchyň. Třída se vysuší, vymaluje a děti tam mohou nastoupit. Navíc to jsou lišky. Jsou to nejstarší děti, předškoláci, kteří vlastně mohou být tady co nejdále u nás, zvyknou si na prostředí základní školy, takže ta adaptace není tak složitá, ale kuchyň asi bude potřebovat plně totálně rekonstrukci. Děti z mateřské školy budou do té doby sdílet prostory se staršími žáky. Některé také zůstaly podle možností rodičů doma. Velké poděkování patří také rodičům všech našich malých dětí, protože si většinu z nich nechali doma na celý týden do vyřešení situace, ale samozřejmě ne všichni ty měli možnosti, což chápeme, a zbytek dětí se tu mají u nás, jako by byli na té své budově. V pondělích bylo hrozně málo, to jsme začínali s 10 dětmi, ale postupně, jak už rodiče musí do práce, opadá voda, tak už jich máme ke 40 možná. Lidé, kteří chtějí obětím povodní jakkoliv pomoci, mohou využít e-mail města povodně@ostrava.cz. Také jsou k dispozici veřejné finanční sbírky Charity, Adry, Červeného kříže a dalších.